Nazdar. Snad to teďka bude fungovat. Ale nikdo neví. No, ještě jsem si mohl posunout tady obraz, už si to neposunul. No nic. Uvidíme, jestli se to zase sekne, protože tady u té hry nikdo neví a u mýho počítače už vůbec ne. A hlavně tahle hra neumožňuje spustit ji ve okně. Aspoň jsem to tady neviděl. Jestli to tady teďka najdu, tak se proplesknu. No, není. Asi já se zapnu. Už jsem se lekl, že se to zase seklo. No a já jsem si to musel přes Nvidia Experience, nebo co to je, přehodit, aby to šlo ve okně, protože když jsem to hodil na normální obrazovku, tak mi to zase nahrávalo jenom černou obrazovku. Jenom černo. A to mi dělá teďka od poslední chvíle. V tom GTAčku to začalo. Tak nevím. Hele, ono se to uložilo samo. Oh man, you got Tak nevím, off co to má early. znamenat. I wish I was 10. Happy birthday! We really No, tak tady surprised to you, už jsme. didn't we? Blá, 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 jasně. Takže já jsem tady minule lhal. Takže dneska tady budu So, drzej. and it isn't my fault that Butch and Wally are here. Your dad said we had to invite them. Never mind them. Time for your present. What do you think? Se hádat. Nějaký rande. I didn't think you even liked girls. And you know what I mean, before you say something rude about me. I guess maybe I should give this to someone else. The question is, how c Mám dárek. nice time? Ještě jsem udělal jednu věc, že jsem začal streamovat v 60 FPS, to znamená jednu věc, a to, že ten stream bude ještě hnusnější, než byl. Protože je to samozřejmě náročnější, takže ta kvalita obrazu jde dolů. Ale potom, když tam nahraju ten záznam, tak ten už bude pěkný. A bude hezčí než v GTAčku, kde to bylo 30 FPS, takže bude v 60, takže to už bude parádní. A ten live stream na tom zase tolik nezáleží. No. Ten je jenom jednou, pak už tam bude sedět celou dobu jenom ten záznam. Takže já se tady podívám, jak se s tím vlastně pracuje. Ta rychlá myš, to je hrůza. Věci, já se chci podívat na ten balíček, co jsem dostal, ten dárek. Dětská kombinéza. Pomoc, to je ono. Chladné zbraně navýšeno o jedna. Dobrý, tak jdu pryč. Teďka mi rozbije ten dort a to se mi minule seklo. Naporcuj mi to. Dobrý, tak to jsem přežil. No jako nic, jo, nikomu to není divný. Stejně. Tady mám zase, já tam nemám ani tu myš nastavenou. Jak jsem si nastavil minulé, takže citlivost, myš to bylo půlka v půlky, takhle nějak. No, to už je v pohodě. Takže já jdu mluvit tady s tím robotem třeba. To bylo všechno. No to bude asi moc rychlá myš, já si to dám ještě pomalejš trošku zase. To bude trošku problém. A nebo že bych si tady tu myš úplně zpomalil. Hardwareově. Teď je tady akorát. Tady je trošku pomalejší, ale je to asi lepší. Ty asi něco chceš, ne? Nechce. Já musím mluvit s někým kompetentním. Tenhle sem se mnou nebaví. Tenhle. Konečně něco normálního. Já musím myslet na to, že jsem parchant, který si všechny zabít a nikoho nenávidím. A, nenávidím to, jak se toho zbavím? Říkneš si na něj, budeš věřit a díky ne, nebudu děkovat, zívat, to se mi líbí. Ne, chci něco k narozeninám.
Tak, co pak jsi mi dal? Čapka. Baseballová čapka. Takže to budou věci, oblečení, oděv teda, baseballová čapka. Dává mi to HM, co je to HM? Odozu 1, HM 1, hmotnost. HM je hmotnost, hod je hodnota asi. Chladný zbraně plus 5, jo. Za to, že si dám čepici. ODZ, to nevím, co je. Tabulátorem se z toho leze? Tak. Tak s někým musím pokecat ještě. Tady ty se mnou nemluvěj, tady ta se mnou nemluví, tak s parchantama. Blá, blá, blá. K ničemu. Ten se mnou nemluví. Babka. Dárek. Snad dneska dostanu něco lepšího než loni. Nemudruj a naval. Blá, blá. Bochánek, který mi upekla. To můžu. To zbraně, různé munice, pomoc. Bochánek. Bz plus 5. Bz. To asi nějaká životnost nebo co? Ale odz 2. Ne escapem, tabulátorem. No, tak já si tady vyzvedávám jenom dárky. Nevím, co je horší volba. Bych to teoreticky vůbec nemusel číst, protože já se stejně s nikým nebudu kamarádit. Jo, tak ty si budeš stěžovat na mojí oslavě. Počkej. Já můžu ještě dál? Aha. Já mu to vyplivnu mu. Ať si dá. Ty harante, si nějak dovoluješ na mojí oslavě. Nedostal to, co chtěl, to je správce, nemám z něj strach. Já chci pryč. Můžu si to sebrat, můžu. Můžu si to nasadit. Nic mi to nedá. Jak to zahodím, sakra? Pravím, jsem to zahodil. No to nevypadlo. Jo, tamhle to je, dobrý. Tak ještě s tebou pokecám, ty se mnou nechceš mluvit, tady si něco vemu. Tady nic nejde, jsem to viděl. No, konečně. Už zase dáreček. Hurá. Setkej se s Jonášem u reaktoru. Konečně něco zajímavého. Co ty? Jo, neoslovuj mě, drahoušku. Ježíš, ona mi napsala básničku. Snad to nebude ten dárek. No je. Děláš si legraci. No, really. I wrote it. I'd never just copy one of my old poems. Well, but you deserve nothing less than a brand. Doufám, že mi to něco dá. Já to nemám. Data, místní mapa. Hele, mapa. Mapa světa. Kolej, poznámky, rádio. Uhum.
Na těžký zbraně jsem dobrý. Jo. Perky žádný, splněný úkoly satisfakce, bla bla bla. Jdu. Myslím, že to bylo tudy, jinam to stejně určitě nepůjde. Reaktor, že by byl nahoře. Čekat. Myslím, že nahoře reaktor nebude. No, to je jasný. Kdo by stavěl reaktor nahoru někam, ten bude dole. Můžu zavírat. Seš ty? Seš to ty. Asi, jo. Nejsem dítě. Máš jediný štěstí, že já nemůžu střílet. To už mám jít zase zpátky. Nesnáším překvapení. Všichni mi budou připomínat, že mám pip boje. Najednou mám pip boje. Moje vlastní vzduchovka. No, aspoň něco. Jonas found it down here. It was in pretty rough. You know how tough it is to find a spring that small? Good thing. So, what do you think? Vzduchovka. 50 diabol. Co mám zabít? It's only a BB gun, but it's not a toy. Není to hračka, vyzkoušíme. Pojď za mnou, tak dělej. Teď se budu učit střílet. No nic mi neřekneš. Skvělé, díky. Jak, jak je libo, brokovnice by byla fajn. I'm sorry you feel that way. Maybe you haven't grown up as much as I thought. Ty. Musíš ještě trochu vyrůst. Místo, aby mi dal pár facek, tak mi zkouší nějakou psychologii. Takže já si tady vemu věci, si nevemu, vemu. A jí mám? Duchovka? Jak to pro boha drží? Žiši Maria. Radioaktivní šváb. Já jsem mohl pustit VAT s Včkem. Už tady další nebude. Ne, já chci ještě jednoho. Teď můžu střílet. Dej sem hlavu. Jsem mu chtěl střílet mezi oči diabolu. Byla lepší památka než fotka. Po 6 letech, tady už bych mohl dostat rotačák, ne? Co to vyvádí, to mi má strčet do ucha, ne? Mě vyšetřuje ucho metr ode mě, nebo co? Když to říkáš, ale mě je špatně. When I started studying medicine, one of the first things I learned was how to spot. Dobře, tak simuluju. It's not so bad. Everyone has to take it when they're sick, and most everyone makes it. Žádná špatná volba, nevím, co mám dělat, sakra, to tak. Hey, it's not my call. Those are the rules. You're 16 now, so this year, come on, it's not so bad. Everyone. Tak už mě pust. Konečně můžu zmizet. Co se děje? Co bych ti tady sebral něco? Hrnek, tady můžu sbírat všechno a všechno je na prd. Hele, bambulka léčení, jo, co to je za volovinu? Víš, limitovaná věc. Tvoje dovednost léčení se trvale zvyšuje o 10 bodů. Platový výměr, to je myslím k ničemu. Hrnek.
Ale nějaký počítač. Karty pacientů. Nechci všechny zabít. No. Vypnu. Tak. Teď ale potřebuji vyhodit ten bordel, co jsem sebral. Úplně zbytečně. Takže věci různé. Hrnek. Platový výměr. Moment. Ještě jednou se podívám na ten platový výměr. Jestli náhodou... Ne, je to bordel. Tak. Takže mám jít někam tímhle směrem, takže tady mi odevřete. Nechci s tebou mluvit. Mám tady důležitou misi. Zlatá hra, kde si nic nepamatuju, objevím se uprostřed pouště a můžu všechny kuchat. Nebo něco dělat. Tady se mnou všichni baví, všichni mi mají rádi. Musím ten pitomý test psát. Skvělé, nechte mě nahlídnout do výsledků a já si to vyplním. Nemůžete to udělat za mě? Jo. Cože? I just need to know what kinds of things. Oni mi teďka tady budou rozdávat nějaký body. Miluju výbušniny, jasně. Nechci. Miluju výbušniny asi. Okay. If anyone asks, you took the goat. Jo, tak to mi rozdělilo nějaký body, takže hotovo. Víc jich nemůžu. Ne. Ty výbušniny ale asi používat nebudu, to si dám něco jiného. Nemůžu dát víc jedlech, nemůžu. Takže otvírání zámků, to mě vždycky baví, ale tady nevím, jestli to v této hře využiju. Myslím jako v tomhle stylu hraní. Tak já si to dám jako vždy. Toho. Úkol odejdi ze třídy. Sakra, takhle budu za chvíli 70 letej. Děje, to je divné, právě se mi to zdálo, nech mě na pokoji, snažím se trochu vyspát. No, you've got to get up right now. If my father's men catch you here, I don't know. Proč by mě hledali? Nemám nahnáno. Well, you better start being afraid. I just watched them beat Jonas over and over again. Now. Držím hubu a poslouchám. Finally. Look, it all started with your dad. He's escaped from the vault. Jonas must have helped him escape. Dobrý, dobrý, dobrý. Já tě stejně odprásknu, až budu moct. Máš pravdu, zůstat. Fajn, nejdřív útěk, potom pomsta. Žádná pomsta. Rovnou pomsta. Tak tohle, no. Good. My God, this is all so crazy. Do toho ti nic není. Máš plán. Uprchnout. Nepotřebuji, aby mi někdo pomáhal. No, se vším si poradím. Já se bez tvý obetní. Bez tvý pomoci obejdu. Tak, teď vypadne a nepomůže mi. A to už je první věc. Nevím teda, co by se stalo, kdybych chtěl pomoct, ale pravděpodobně by mě to naučila, pomohla. A tak dále. Seberu si vzduchovku, diaboli, baseballku, tohle nechci. Takže už teď to mám těžší. Šatník. Kombinéza.
Pracovní kombinéza. Ale od chladné zbraně řeč. Otvírání zámku plus 5, to si vemu. Teď se podívám, co mám na sobě vlastně. Kombinéza voltu. To je ta, co nechci, tuhle chci. Tuhle zahodím. Kam mi to ukazuje, že mám jít tamhle někam. Tudy tam neprojdu, zkusím tudy. Já ho v tom nechám. Ono ho to zabije. A pak to půjde po mně. Ježiš, proč to držím furt takhle blbě? Jau, parchante. Dej sem obuch. Prohledat. Helma, ta se bude hodit. Zbroj. To ODZ. Že by to byla zbroj nějaká, jako obrana, nebo něco. To asi nechci, nebo chci, já si to vemu, můžu to nést sebou. Tak, teď si vemu helmu. No, vypadá to jako, že mi to... No, ale otvírání zámku mi nepomůže a oprava taky ne, ale na boji je to dobrý. Jestli to, když tak potom převlíknu, kdybych potřeboval něco vyháčkovat. Prohledat šváby, maso švába. K čemu by mi bylo? K něčemu určitě. Možná. Co mi to ukazuje sem? Tak jdu sem. Mi to ukazuje na tu ženskou. Levej kontrol. Plížení. Ještě s tebou promluvím. Nechci. Jo, teď ti můžu zastřelit. Já si to radši uložím, protože ono by se to možná i zrestartovalo. Takže já mám tady tu slabou zbraň, tady asi nezabije. No nic, tak já jdu. Jdu někam, kam to půjde. Co tohle? Podívám se na mapu. Ještě bych mohl. Data, místní mapa. Jo, mi to ukazuje, že mám jít za tou ženskou. Ale já tam nepůjdu. Půjdu na vlastní pěst. You gotta help me. My mom's trapped in there with the rat roaches. To teda nemusím. Vůbec nikomu pomáhat nemusím. A hele, tady se mi líbí odpověď. Jdi do hajzlu, nepomůžu ti. Please, I know I've always been a jerk towards you. Jo, teď ti to vadí, že jsi ke mně choval ošklivě. Just because I was an asshole. Please, I'm begging you. Tak já ti teda pomůžu, ale dělám to pro tvou mámu, ne pro tebe. Mm-mm. Prosím, to se mi líbí. Chci slyšet ještě nějaké prosím. Mm-mm. Nepomůžu ti. Bohem. No najednou jsem špatný já? Sakra, mohl jsem ještě trefit. Tak. Ale do hlavičky. Auto bolí. Tak ještě. On nepůjde zabít, on má plnou životnost. Čili šambl. Tak. Myš jedna zautočit, myš dva zrušit, potvrdit. Jo, ubírám mu. Kolik mám nábojů? 37, to bych tady neměl na tohle blba. Když si vemu baseballku, vzal jsem si ji. Policejní obušek bude lepší, ne? Není, baseballka je lepší. No to se divím teda. Archante, počkej, já tě sejmu. To je účinnější než baseball, než Diaboli.
Tak. Ale dostal jsem za to expy. Karma poklesla. Nůž. Voda. Tak. Tady někde to vraždilo tu jeho mámu. Ale to asi tady neuvidím, že bych taky mohl obrat mrtvolu. Ajajaj. Ne, já nechci tohleto. Tak. Protože nějakou normální zbraň, vzduchovka, poškození 2. No už je lepší. No, baseballka je nejlepší. Já tady budu chodit s baseballkou. No. Jo, to je asi ono, tam je nějaká mrtvola. Jseš mrtvej? Padá to, že jo. Už to brát nebudu. Tak, co máš? Ona nic nemá. A tady byla ta oslava. Kde mám nějakou životnost? Vidím to tady. Nebo nevidím. Tady na hlavním hadu to nevidím. Tak já jdu nahoru, tam bude východ. Dobře. Tak. No se nic nemá. Ježišmarja. No, on je zabíjí. Doufám, že nepůjde po mně. Aha, něco se děje. Aha, myslím, že se něco opravdu děje, ono nic. Hele, kdo je tady? Protože jsem zlej, proto to dělám. Zlomená hlava, jo, co jsem to tam čet. Jsem zvědavej, kam se tímhle stylem dostanu. Jo, ježišmarja, tak to se asi nedostanu moc daleko. Mám takový dojem, že s tímhle stylem se nedostanu ani ven. Já bych potřeboval taky nějak běhat. Shift je pomalý chození. Kontrol je plížení. Co mě nevšímá. Mám tě přetáhnout. Ale tam je nějaká mrtvola, ta by mohla mít něco u sebe. Poškrábalené brýle, které nic nedávají, tak to nechci. No, nic nemá. Já potřebuji ven, bedinka s nářadím. Senzorový modul. K ničemu. Hasák taky k ničemu. Podívám se na mapu. No jdu asi dobře. Tak vidím, ale jestli nejsem v jiném patře. Tady umlátím, doufám. Šéf bezpečnosti. Něco ti upadlo, tupče. Jak chceš se mnou bojovat, když ti upadl obušek? No, tomu říká šéf, jo. Policejní obušek to už mám, helmu taky mám, zbroj taky mám, všechno mám. Nesou tři, tam radši nejdu. Má pistoli, jo. Cože? Co se tady děje? Postřílejte se, já vás oberu. Jsou trochu rozhozený, ne? Že tam chodí tak divně. Tak, dobře. Ještě toho druhýho. Ona ho nezabila. Tak ji zabiju já. Nebo nejdřív oberu.
Oberu ho. Si nic nemá. Tak tohle, když trefím takhle do šišky. On zdrhnul. Umři. Tak. Hele, klíč, heslo. Steampunk. Konečně něco. Heslo ke správcovi je terminál. Přidána poznámka, no ale co pak je někde nějaký terminál, tady to. Zamknout dveře od cely. No to nechci. Asi nebylo ono, ne? No nic, tak jdu dál. Tam nejdu. To je ona s tou pistolí, já jí sejmu a seberu jí pistoli. No to moc. Ona nejde zabít. Jo, jde, ale neukazovalo to životnost. Je v bezvědomí. No, tak ta se zabít nepůjde. Škoda. Co když s ní promluvím? Nebudu s ní mluvit. Jdu dál. Potřebuji dál. Ukazuje mi to tudy, že mám jít někam. Tady to nikam nevede. To jsem tady už oddělal. Tohle je nějaká zajímavá místnost. Správcovo, jasně. Terminál správců. K němu mám klíč. Otevřít tunel správce. Otevřít dveře voltu. To, to asi mám udělat už takhle. Co to děje? Chod dolů, aha. Kde to jsem? Šváb. A jsem venku? Asi ne. To nevypadalo jako dveře ven. To je nějaký čudlík. Tohle není aktivní. Tohle vypadá jako východ. Nějaký ovládání, já se tady ještě porozhlídnu, jestli tady... Já nemám totiž žádnou zbraň. Tady jsem nebyl. Jinak než klíčem nejde odevřít. Co se to děje? Zajímavý systém. Jdu ven. Neříkej mi, že se to zase seklo. No proto. Co ty tady? Je potřeba všechny zabít. Jeho smrt byla naprostá paráda. A teď se mi klíč cesty. The only reason I'm not calling the guards is out of respect for your dad. I don't want him to lose the only... You'd better get... I knew you'd turn up sooner or later. No, nech to mě. Oni po mě jdou. To vřít. Ještě jednou si překontroluji svou postavu. Přepsat jméno, změnit pohlaví, změnit speciál, vlohy, hotovo, opustit. Haló. Tady je nějaká sekací, se mi zdá. Už po mně nejdou, jsem se bojej. No a já jsem tady s tímhle, tím, s baseballkou. Když si vemu zbraně, tak tady mám vzduchovku. Drží mi jak pako. Co to bylo?
Nová úroveň. Aha. Tak, otvírání, léčení. Léčení bych mohl dovednout, kolik budu život, asi obnovíš každým použitím steampaku. To by možná šlo. Skrém tyhle za nějaký brouk? Jestli vylez z té obrazovky nebo co? Nějaká 4D hra nebo co? Chladné zbraně, opravdu věda, lehké zbraně, plížení, řečnictví, boj bez zbraně. Já chci asi to léčení. Pokračuji. A takže teďka si můžu dát nějaký perky. 10% přidělovaných bodů zkušenosti, díky pro intenzivní výcvik. Líkový hráč, něco, co jako pošuk do zbraní, to by se hodilo. Každá úroveň perku pošuk do zbraní ti zajistí 5 bodů navíc k lehkým zbraním a opravování. A už se to zase seklo. Já tohle nebudu moc hrát. Teď už se to určitě neodsekne. Žije stream? Stream se zdá, že žije. Hezký obrázek s těma trubkama v očích. No, tak to je super teda. Takže hrát to nejde, když už se konečně dostanu ven, kde konečně můžu něco dělat, někoho sejmout, než, no, i když zase čím, že jo. Jsme si konečně mohli ukázat. A ono možná, kdybych už teď možná je vidět, že to prostě takhle hrát nejde za to zlýho, proti všem. Protože, co já mám, baseballku, což je nejúčinnější věc, a nějakou vzduchovku a to je všechno. A podle mě, kdybych se bavil s tou ženskou, dělal tam věci, které mám, jako hodnej, zachránil tam tu jeho mámu, aby ji nesežrali brouci, dostal bych nějakou odměnu a tak dále, tak určitě teď bych chtěl nějakou střelnou zbraň, kterou by mi někdo někde dal. A protože dělám všechno opačně, tak prostě nemám ani zbraň. Pořádnou, no. No ale jak já tohle budu hrát, když se mi to takhle seká? Zase budu muset vypnout celý počítač, no. Když takhle přesunu myš na druhou obrazovku. Ne. Ta myš se prostě zasekne tady, kde byla naposled. A to je celý. A teďka je to zaseklý ještě víc, než to bylo včera. Teďka už ani nemůžu přepínat aplikace. Takže ani nevím, jestli mě ještě vidíte. Tamhle vidím na druhém monitoru OBSko, že obraz se hejbe. Hele, ale ono se to rozjelo. Ono se to rozjelo. Jenom si musím takhle posunout obraz. Moment. No, tak už to se jde. Tak dobrý. Nebudu nic vypínat, můžu pokračovat dál. Takže kde jsem byl? U pošuka. Zajistí 5 bodů navíc k lehkým zbraním. Lehký zbraně, co to je? Tátův kluk, dětří se neznamená starovička, intelekt, věda léčení, ne, zabiják žen, co to je? 10% vyšší zranění ženským protivníkům. Taky nesmysl, ne? Zloděj. Nevím. Otvírání zámku. Já si myslím, že tak dlouho žít nebudu, abych něco dokázal ještě tady odvírat. Ty zbraně si asi dám. Nebo tady bylo něco s tou životností. Dám si zbraně, tady nejsem prostě hodinu, že můžu z toho dát víc. Ne, jenom jednu. Tak hotovo. A ta grafika je docela pěkná. A nejvíc mě to na tomhle rozčule, jak on drží tu zbraň. To je strašný. Jako rohlík. Takže vlevo tamhle mám životnost asi. No já se podívám na mapu. Mám nějaký cíl, něco mám dělat. Tamhle dojít. Úkol. Prozkoumej nedalekou megatunu a zjistí informace o tátovi. Jo, nic jiného. Megatunu, jo. Co to je megatuna? Takže já si nemůžu dopředu nabít. Tady musím nabíjet každou diabolu. Takže jdu. Signál rádia, radiace.
A nebo možná vždycky takhle vylezu jenom bez zbraně ven. Kdo ví? To bych to musel hrát ještě jednou a normálně. Ale mě se to nějak seká. Teď se nechci přizabít, já to takhle obejdu. Tady to asi neobejdu. Tak já to zkusím tady seskočit. Sakra. Já jsem se tady zasek. No je tohle to možný. Teď se budu blížit. Já jsem se zasek, pane bože, to je pech. Takže počítač se mi zasekne, pak se zaseknu já ve hře. Na co s tím? Škovy zraky, jak se v tomhle můžu zaseknout? Já si to budu muset načíst. Doufám, že se to uložilo tady, jak jsem vylez. Hrůza, co mě to provází. Chci si vzít zbraň. Aspoň tuhle tu nejhorší. Ale aspoň je na dálku a jdu. Tak, nějaká megatuna. 200 zkušenostních bodů. Nová úroveň. Půjdu radši tudy. Teď mi to tam hodí, tu tabulku. Šišmarja, co to je za prase? Tam nejdu. Proč mi to nehodilo tabulku? Nová úroveň. Data, mapa světa. Special. Dovednosti, perky. Hej. Já si chci něco vylepšit. Nová úroveň a nic. Je to možný? Teď předtím jsem si to vybíral. Úroveň 1, jo. Jsem měl předtím úroveň 0, nebo co? No, tak to jsem z toho blázen. Básnička. Je to nějaký podezřelý. Prasák. Krtko potkan. Tímhle ho jen tak nezabiju. Já si vemu baseballku, ne, vem si. Ty krtko potkane. Až teď. Uf. Tak, co jsem si to dal? Léčení jsem si dal. Pak jsem si dal toho pošuka. Dám si pošuka. Prohledám ho. On nic nemá. Má. Maso. No já tady budu muset chodit s baseballkou, protože to je nejúčinnější. Teď můžu jít tudy, když už jsem ho sejmul. Kam to mám jít? Kam mi to ukazuje? Mě to ukazuje tam dolů, no. Tak já to musím takhle nějak obejít, tam byl moc velký skok dolů. Možná kdybych to seskočil, tak by to bylo bezpečnější než tohle. No, tady už to vypadá v pohodě. Ježíši další. Proč jde hned po mně? Co když teďka? Dělám toto. Do palice pěkně. No a je to. Paráda. 5 zkušenostních bodů. To není moc. Potřebuji něco střelného. Nikde nikdo, jenom krtci. To vypadá jako nějaký město. Tak
Tady v tom najít dveře, to teda nevím. Podívám se tam. Tak kterou stranou to mám obejít? Tamhle někdo stojí. Je hodnej? Doufám, že jo, protože já hodnej nejsem. Mi otevřeli. Ty jsou ale blbí. Zástupce šerifa, ale tebe asi neumlátím. Tak tebe nechám bejt, ale můžu si s tebou promluvit. Otevřít? Mhm. Skočím do města. Ale já jsem nechtěl tam takhle projít. Já jsem myslel, že to bude průchozí. Ježíš Maria, oni jsou tady jako obrněný. Šerif. Nelíbí se mi. No to máš taky pravdu, že se ti nemám líbit. Je po mně, jasně. Máš pod sebou krásné město. Hezký klobouk. Mně nevyděsíš. No tohle bych normálně řekl, jenže on mě sejme. Chci ten klobouk, co na to říkáš? Baseballkou tohohle nesejmu. Ale zkusím to. Let's do it then. Tak, do hlavinky hezky. To nemůžu nikdy sejmout. Ale ubral jsem. No i kdybych ho sejmul, tak mě zabijou ty ostatní, že jo? Protože teď jsem si naštval. Hele, já jsem ho dostal. Ne, nedostal. On ztratil zbraň. Ježišmarja, to jsme si nedomluvili. Co je tohle za férovku? Hej! Jeden proti jednomu to bylo. Na konci bych měl šanci. Sakra, si normální pohled. Nebo se můžu schovat. Tak, tady je bezpečno. Jestli jo, tak já tady udělám nebezpečno. Co? Oni jdou ke mně? Ježišmarja, já jsem myslel, že nemůžou. Co jsem to sakra udělal? Toho nechci. Tohle. Ten mazec. Musím se vylečit. Pomoc. A sakra. Tak to není dobrý. Steampunk, jasně. No je to smrt? Jasná smrt. Do hlavičky. To moc nedám. Tak jako vymlátit to tady baseballkou. To asi ještě nikdo neskoušel. Ježiš, těch tady je. Au. Nemůžete říct, že jsem se nesnažil. Ale to prostě nejde. Když dám baseballkou do hlavy šerifovi a oni se na mě naštvou všichni. No tohle není dobrý. Uložený takhle blbě. Mám dojem, že jsem skončil. Teď nemůžete vědět všichni, že jsem zlej. Že jsem tamhle někoho naštval. Tady kdybych někam vlez, tak oni nevědí, co já tady vyvádím. Třeba takhle bych vlez sem, tady by byli hodní na mě. A oni na mě hodní jsou? Já se potřebuji někam schovat, schovat. Vždyť jsi mě nemohl vidět. No tak tohle ne, to nemá smysl.
No, tak já si to musím načíst zase úplně tady. Se to takhle blbě ukládá. No takže vidíte to. Tady prostě už jsem teprve vylez ven. A už nemůžu nic dělat vůbec. Můžu být jenom hodnej. Já, tak jediný, co můžu dělat, jít do toho městečka. A chodit tam mezi nima, povídat si s nima, plnit jim úkoly. Protože jak začnu být zlej, tak se k ničemu nedopracuju. Takže teď jsem to dostal samovolně a předtím ne. Nebo bych mohl jít někam jinam, že jo? Ale to je taky jistá smrt. Co to tam nechodí? Lítá tam něco. Dneska to vemu takhle tudy. Takže když chci být zlej, tak musím být stejně chvíli hodnej, abych se tam propašoval, získal zbraně a pak je můžu teprve postřílet. To někdo je? Heleme se. Welcome, welcome. My name is Crow and I travel the land. You bear the look of... Chci nakupovat? Ukaž, co máš. On to moc nemá. Nemá žádný zbraně. Co to je za obchodníka tohleto? X je konec. Walk well. A co ty? Co kdybyste šli takhle kousek dále a vás přetáhnu baseballkou, aby na mě nešel tamhle ten robot? Jděte. Bude lepší než nic? Ježiš, oni tam budou stát a čumět. Co je tohle to tady vykvetlí? Mravenec. Nic nemá. Hele, člověk. Can you help me? I need water. No a zase. Když mu nic nedám, tak se prostě nic nestane. Už musím jít. Jo, nic se nestane. A když mu tu vodu dám... Dám mu to, jsem hodnej. Karma zvýšena. Ještě mu dám vodu? Zvýší mi to karmu, no. Takže tady si můžu zvyšovat karmu. Tamhle ty nikam nejdou. Co já tady? Já ho zkusím sejmout. Jestli po mně půjde tamhle ten. Nikdo po mně nejde. Máš něco? Bych se díval, kdyby něco měl. Tak. Takže když on po mně nejde, tak já je můžu zkusit zabít tady. Před ním přímo. Tak nejdřív ženskou, ta má zbraň. Ukaž, máš nějakou zbraň ty? Má taky zbraň, sakra. To nebude dobrý. Čekaj, tak já ti namířím takhle na hlavu. 95%, jo, to má být 100. Ženčko. Kam to sakra mlátí? No, tak to bude horší. Ona má sice nahatou hlavu, ale... Vypadá to, že nějakou vycvičenou, že jí to jen tak nezraní.
Tak tu nezabiju. Asi jsem si to měl nejdřív uložit, abych zase nešel od začátku. No tak ani tohle nepůjde. To možná časem bych ji umlátil, ale ona se nějak zasekla. Do hlavy. No tak já ji zkusím ještě umlátit, ale to není prostě směr, s kterým to půjde. Kdybych byl hodnej a hrál jako hodnej člověk, jako normální hráč, tak už jsem dávno dál. Dávno tam rejdím v tom městě, plním questy, mám odměny, nakupuju. Prostě žít jako padouch není moc jednoduchý. A já se jim snad. Vyzkouším toto. Tak. Jednou za čas to jde použít. Dobrý. Tak už jí upadla zbraň. Už má zase na zádech. Bak. Podvod. No tak už chcípti, už máš jen dvě čárky. Jedna čárka. Tak, konečně. Karma poklesla, dostal jsem 50 zkušenostních bodů jenom. Granát. Náboje. Kožená zbroj. No, konečně se něco děje. Takový krve. Tak, teď se podívám. Co se tady děje? Jestli si nemůžu vzít něco tohleto. 15. Mě zajímá jenom to ODZ. Tohle to můžu zahodit. Jo, takže má dobrou zbroj. Si vemu. A zbraň si vemu. Točná puška. Uložím si to. No a už je to veselější. Veselější život padoucha. Kam šel ten chlap? To taky ještě chci sejmout. On zdrhnul s tou krávou. To je škoda. By něco měli u sebe. Jo, tady seš. Hele, a ty nevíš, že jsem zlej. Ty už to zapomněl. Ty jsi ale tupec. Tak pojď, pojď kousek dál, tamhle toho robota se trošku bojím. Tak ty tady budeš stát, no dobře. Do hlavinky, 62. Zkusím jít blíž, čím se to vypíná. Zpět pravo, pravý tlačítko. No už je to lepší. Tak. Ono ho to nezabije, dole mi to ukazuje, kolik by mu to ubralo asi. No, tak jestli by ho tohle nezabilo, tak teda nevím, jako. Co jsi to tam zkoušel? Mě došly náboje. A sakra, to není dobrý. Vystřelovací nůž. Bejsbolka je prostě účinnější. A zkusím ten nůž. On si doplnil. To je parchant. Já jdu za krávou. Doufám, že... Ona si klidně uteče, ale doufám, že tady tam je tady nechá nějaký věci. To budu zabít 100 let. Bych tam hodil granát. Bych se zabil sám sebe, jak se znám. To je ty baseballová hra, tohleto. Kritický zásah. Má dvě hlavy, já netrefím ani jednu. No tak
To tady budu týden. Co ty se tady bojíš? Ono to útočí. A je to zlý? Au. Ale není to zaseklý? Je tam zaseklá, dobrý. Možná. Mě zajímalo, jestli to někdo takhle zkoušel. Řekl bych docela, že ne. Něco jsem jí zlomil. No, už má půlku. Au. Možná, že ji zabiju. No tak si tady počkáme chvíli. A až ji zabiju, tak v ní nic nebude. To se vsadím, že tam bude nějaká blbost, tam bude maso a to bude všechno. Přitom má na sobě bedny všeho možného, bych si nabagroval. Určitě tam bude nějaká blbost. Třeba já, když jsem hrál Fallouty, tak jsem nikdy tady tu krávu nezabil. Takže ani nevím, co se stane. A je voně. Tak. Prohledat. No neříkal jsem to. Jedno blbý maso a přitom má na sobě bedny různých věcí. Plný věcí. No a prdlajs. Podvod. Padouch si tady chce něco ukrást a nemůže. Tak kde je ten parchant? Já ho ještě tady přetáhnu přes hlavu. Má za opaskem zbraň a vůbec nestřílí. On mi může utíct, jo. Když už jsem v tom, tak nesmím nechat žít ani tohodle. Stůj! Tak to bude horší. To asi nezabiju. Sakra, kam jsem to namířil? Na hlavu. On to i nám nejde asi. Mě do šišky, tak, parchante, ještě jednou. Teď už musím ručně. Tak. Sakra, to bylo vedle, já se netrefím. Ježiši Maria. Ježiši. No, za chvíli je po něm. Co, zase mi klesla karma, nebo co? Něco to tam ukazovalo v rohu. On si doplnil. Já ho sejmu. Zlomená hlava. Jsem mu zlomil hlavu. Ono nevypadá, že by mu to nějak vadilo. Ještě jenom dvě čárky. Jedna čárka. Tuhej, konečně. No ten aspoň něco má. Tohle mi na nic. Klíč. Kožená zbroj. Ta je horší, než mám. Magnum s optikou. Náboje. S tím pak, dobrý. Tak, s tou ložím. Konečně už mi trochu jde bejt zlej. Teď jsem si to uložil, takže můžu zkusit ještě zbít tady toho robota, co se stane. Jo. To tam je nějaký druhý robot. No, tohle mají dobře. Já jsem mu zlomil hlavu robotovi. Ten hlavu nemá. No tak tohle by nešlo. Na to jsem krátký. Jako mohl jsem vyzkoušet po něm střelit tou střelnou zbraní, ale když se tady objel ten druhý robot, to je prostě hrozně moc chráněný tohleto.
Takže to budu muset udělat jinak. Budu muset být lstivej zloduch. Prostě projdu. Budu dělat, že jsem hodnej a musím se tam někam vkrást. A když vlezu třeba někam dovnitř, vlastně tady ti nakecám nějaký blbosti, nic nebudu říkat. To jsem asi neměl říkat. Nevíš něco o okolí, nechci, já se nepostarám. Už zase mi to tady, už musím jít, tak. Dobrý. A teďka si to uložím. Tohle je nejnovější, přepsat. Tak a teďka zalezu někam do baráku. A tam, když je zabiju, tak by venku o tom nemuseli teoreticky vědět. Kde je nějaký barák, do kterého můžu vlíst. Si vemu zbraň do ruky, jestli mi tady dovolí s ní chodit. Zbraň, magnum. Moc nábojů nemám. Optika pěkná. Tak co sem? Čistička vody. Tady toho moc nebude asi. Jo, tady nějaký mamlás. Jo, takže ty budeš říkat, že já civím. Akce, vodní fontána. Já jsem se napil, aha. Zamčeno. Roztraná knížka, to je k ničemu. Lékařské poznámky. Bude mi to k ničemu? Jo, já jsem to ukradl, aha. No, když je to červený, tak to kradu. Tak počkej, já oddělám dětka. Hej! On to neplatí. On přežil hránu do hlavy. Co to je? No a teď už ven nemůžu. A nemůžu být ani tady. Teď už si to musím nahrát. Protože když vylezu, tak už po mně půjdou všichni, že jo? No, samozřejmě. Takže já ho musím oddělat tak rychle, aby nestih. Ale to dětka nebudu oddělávat, ten nic nemá. Musím oddělat někoho jiného. Nějakého obchodníka nejlíp, jenže ten taky mi nic nedá. To je právě ono. To bylo i s těma, co je tohle? Obyvatel. Jídlo. To je i s těma obchodníkama, který jsem zabil tam venku. Když s nima obchoduju, tak oni nabízejí nějaký zboží. Sice ho neměli moc, ale nějaký měli. A když ho zabiju, tak to zboží nikde není. Děti Atoma, co to je? To nevypadá jako obchod. A je tady moc lidí. Tamhle, to je obchod, ale to je jídlo. Že bych zašel sem nahoru. Armory, haha. A sakra. No to je blbý, já tam chci. Jak to sakra udělat? Otvírání zámku na úrovni 100 se zbláznili? Není k tomu nějaký klíč? Nemá ho někdo? Třeba šerif? Klinika, zásoby, běžné. A tady? Tady není nic. Pánské toalety, tam to tak najdu. Co to je? Nějaký salon. Moriartyho nálevna. Tam bude asi hodně lidí, ale zkusím se tam podívat. No jo, tady hodně lidí. Tak to je... To
To prostě nejde. Jak jsem říkal, nejde to hrát. Nejde to hrát za zloducha. Ta hra prostě na to není dělaná. Dámské toalety. Že oni tady postaví takovýhle opičárny, že? Kdyby to postavil nějak při zemi. Oni prostě tady vystavějí takovýhle paneláky vachrlatý, který jim za chvíli spadnou na hlavu. Hele, já nemám pak klíče. Myš F. Já nemůžu nic dělat, protože nemám pak klíč asi. A můžu jenom vylomit F. Já jsem to vylomil. Teď můžu krást. Tady vždycky nic není. Tak já myslím, že jsem dohrál, protože... Hele, pistole. Protože hrát tím způsobem, že budu plnit mise a pak budu zabíjet hodný lidi, to není žádný zloduch, to je lama. Karma poklesla. To je o ničem. No myslel jsem, že se dostanu teda dál tímhle způsobem. Já samozřejmě, když jsem to hrál před pár lety a zkoušel jsem to, tak jsem nebyl úplně tak zlej. Já jsem občas nějaký ten quest udělal. Ale ani tak to nikam nevedlo, jo. Protože prostě jsem byl slabý, málo všeho. Jak vidíte, když někoho zabiju, tak z něj nic nevypadne, žádná pořádná zbraň, nebo to je tady to, že z nich vypadlo, to byla náhoda. No a stejně do toho mám 6 nábojů, nebo 8. Takže co s tím udělám? Tady prostě musím být hodnej, vydělávat peníze a pak si koupit nějaký zbraně a hromadu nábojů do toho. Pak to jde hrát, ale když chce člověk být zlej, s nikým se nevybavovat, a navíc ještě člověka trefím do hlavy a on si klidně odejde dál. Ale teďka, jo, teď už to můžu dělat. Tak si aspoň tady zkusím vypáčit zámek. Tak, je tady někdo? Že bych ještě zkušebně někoho střelil do hlavy. Tady radši ani nikdo není. Nikdo tady není a nic tady nemá. No hele, ono to vede ještě nahoru. Podívám se do ledničky. Nějaký věci k jídlu tady jsou. Karma poklesla, to mi nevadí. To chci. A co pak je nahoře? Jsou všichni někde venku. Obránci, co to je? Si to zkusím přečíst. Plyšový medvídek. Předválečná kniha, to asi je na nic. Přečtu si tam to, co jsem teďka sebral. Různé. To není ono. Munice. Kde to mám? Já to nemám. Zbraň to nebude, což to je blbost. Leguan na špejli, to můžu rovnou sežrát. A to všechno sežeru. Vepřové s fazolemi. Steak. I když tady určitě je nějaká ta klinika, kde by mě vyléčili. Koláčky. Klíčenka.
Tak já jsem sebral věc a nemám jí. No. No jdu ven. No takže to je prostě konec. Teďka já, co tady mám dělat, jo? Tady mám úkol, že mám prozkoumat tady to město a zjistit informace. No. Takže já s nima musím mluvit a já nemůžu prostě odprásknout a popravit všechny. Abych se posunul dál. Protože i kdybych je všechny popravil, tak ta hra už se dál neposune, že jo? Protože tenhle ten quest bych nedodělal. Hele, někdo tady je. Já tě odprásknu. Ale musím to udělat takhle. Jo, to by ho mělo zabít. Vedle, ale to bych se musel trefit, jo. A ještě se mi to seklo. Sále rozjede, já tomu věřím. Ale moment. Tentokrát to vypadá hůř. Ne, vypadá to stejně jako včera. Fallout 3 neodpovídá, mi píše tady to okno. OBSko jako jediný pořád jede tomu. Toho nic nezastaví. Můžu si tentokrát přepínat aplikace. No jo, tak ten počítač nemá nějak rád tuhle tu hru. No. A zrovna teď, kdyby se to seklo aspoň po tom, co ho zabiju, nebo já bych ho nezabil, že? Protože jsem ho jednou netrefil. Tak by mě zajímalo, že když ho zabiju a on nepůjde ven a nikoho teda neupozorní, tak jestli by na to přišli, že jsem ho zabil. Podle mě by to asi nevěděli. No každopádně je jasný, že takhle se to hrát nedá. Že by člověk se dal na temnou stranu a byl ten padouch, který všechny vraždí, s nikým se nebaví, neslouží nikomu, neplní žádný questy, co chce, to si veme násilím, takže tak to prostě nejde. A když nám vývojáři říkají, že můžeš si vybrat, můžeš být hodný, můžeš být zlej a tak, tak prostě nemůžeš. Můžeš třeba na jeden okamžik, že hraje se ta hra tak, jak se má hrát, a pak se chvíli člověk rozhodne, tady udělám něco špatného, tohle odprásknu, tak to ještě ta hra přežije. Ale když se člověk dá úplně na tu temnou stranu, že se s nikým nebaví, všechny zabíjí, tak to prostě nejde. Nejde to hrát. Čili i kdybych já tady běhal po tom světě, někde jinde získal nějakým zázrakem zbraně, nevím teda jakým zázrakem, protože i když zabiju obchodníka, tak on nic nemá. Můžu od něj leda něco koupit. No ale i kdyby náhodou nějak jsem takhle jako tady jsem se sebral tuhle zbraň, která má pár nábojů, nebo tu druhou, kterou jsem vystřílel na toho druhýho zase, tak stejně a vymlátil bych celý tohle město, to bych se v životě nevymlátil, to by mi nevyšlo. Ale dobře, kdybych se hodně snažil, teoreticky by to šlo. Ale co potom, že jo? Protože já bych nesplnil první úkol, na který je všechno navázaný. A nebo tam jsou další úkoly. Ale ty asi, podle mě tohle navazuje na nějaký ten hlavní úkol, aby se hra dohrála. A ty ostatní úkoly by byly vedlejší, ale já bych je stejně nedostal. Protože bych musel s těma lidma mluvit a souhlasit s nima a všechno jim odkejvat, a aby mi dali nějaký další úkol, který já bych stejně nechtěl dělat. No, takže ta hra jde hrát jenom jedním způsobem a to je tak, jak oni chtějí. Plnit ty questy, které vám dali. A to, že může člověk si vybrat, tak si může vybrat, že buď bude hrát, jak oni chtějí, splní quest, dostane odměnu, dostane věci a tak. A nebo si vybere, že ne. A to je celý. A nedostane nic. A kdo by to dělal? Takže všichni poctivě budou hrát tak, jak vývojáři chtějí. Na tom není nic špatného, že jo? Ale jako nemusíme nikdo tvrdit, že to jde hrát i jinak.
No, takže tohle už se nerozjede, to je jako včera, úplně stejný případ. Nevím, čím to je, ale rozhodně je to tím mým počítačem, že jo, to je chyba toho pravděpodobně teda. Že se takhle zasekne myš a nemůžu nic dělat, jenom přepínat aplikace, které jsou spuštěny. No a já teda příště už pokračovat nebudu, protože tohle nemá smysl tímhle způsobem hrát. Já bych leda mohl začít znova a hrát to tak, jak se to hrát má. Ale to se mi zatím nechce teďka. No ani v budoucnu se mi asi nebude chtít. No uvidím. Je tady mnoho jiných her, který bych si radši zahrál. Tohle jsem chtěl jenom vyzkoušet takhle opačně proti všem to hrát. A myslel jsem teda, že to se dostanu dál než sem. A tohle člověka bych chtěl ještě zabít, aby se to zjistilo, co se stane, ale kvůli tomu to nebudu zase celý znovu spouštět, nastavovat, hledat. No, aby se stejně nic moc nestalo, že jo? Abych ho zabil, u sebe by nic neměl a venku by nevěděli o tom, že jsem mu zabil, to by bylo celý, no. Maximálně by tam mohl být ještě bug v tom smyslu, že jestli sem chodí ty NPCčka, takže by sem vlezli, zjistili by, že je tady mrtvola a najednou zázračně by mě hledali a šli by všichni po mně. Jsou dva způsoby, co se můžou stát, podle mě. Takže já příště budu hrát něco jiného, co se už doufám nebude takhle sekat. A nejspíš nějakou hodně starou retro hru. Tohle je moc nový už. A vypadá to pěkně, ale grafiku to má pěknou. Sice jednodušší je vidět, že je to starší grafika, ale na to, jak je to stará grafika, tak furt se dá říct, že v určitých chvílích to vypadá parádně. Obzvlášť třeba ty šváby, co tam lezly, tak to byly perfektní. No, takže test se uskutečnil, neprošel a příště zase s něčím jiným. A já to teďka musím vypnout. A natvrdo počítač. Naštěstí se mi nepoškodí záznam, aspoň minule se nepoškodil, jenom se usek kousek konce, protože to nahrávám do MP4 formátu a u toho bylo napsáno, tam si můžu vybrat ze dvou formátů, už nevím, který byl ten první, jestli AVI nebo ještě nějaký jiný. A u MP4 to psalo, že doporučují vybrat MP4 v případě, že se totiž nedokončí ten zápis do souboru, takže to neskazí celý to video. Takže kdybych to nahrával do toho druhého a teďka to natvrdo vypnul, tak bych mohl mít zkažený celý záznam. Ale naštěstí takhle se usekne jenom kousek vzadu.